Ty jsi byl v pevnosti Board. Hmm. To ti docela závidím. Jo? Hmm. To je že jsi tam nebyl. <laughs> <laughs> Jak to? Kolik jsi vydělal na bar? Nemusíš konkrétní částku, ale je to jako nadprůměr. Co ti chceš říct? Ty? Ne, ne, já jsem myslel, jako, že. Byť, tak jsem to nemyslel, se ti omlouvám. Bojíš se příchodu umělé inteligence? Protože ten se objeví někde na internetu a ona si klidně z mého hlasu může cucat prostě hodiny hmm. a hodiny, ze kterých se bude učit. Ty bys mi měl podepsat papír že to nikdy nesmí sloužit k učení umělé inteligence, ten výsledný záznam. Lezeš z toho studia a uděláš... Dobrý, fakt dobrý. A jdeš domů. Ahoj, vítám vás u dalšího rozhovoru ze světa filmů, který vám přináší filmová sedmička. Dnes tu mám velmi známého dabera Filipa Švarce. Ahoj Filipe. Ahoj. Tebe spousta lidí zná podle hlasu, ale nejsi tak známý svým obličem. Hmm. Stává se ti, že tě poznávají lidi na ulici? E, jako podle obličeje? No tak jako celkově, jestli tě třeba někdo zastaví, nebo jestli, když na ně promluvíš, tě, tě Jo, stává se to. Podle obličeje samozřejmě ne. Ne? Nikdy ale, to no, nestalo. No málo, málo. Ale, ale stává se to podle hlasu. E, třeba v restauraci, když si objednám něco, nebo tak nebo, nebo zrovna nedávno jsme šli se ženou něco nakupovat a, vešli uh, jsme do krámu a já jsem jenom řekl, dobrý den, nakoupili jsme, odcházím, říkám, na a ten ochranka, co tam stále, říká, nejste vy ten daber. Nemyslel si třeba, že má něco puštěného v kapce? Ne. <laughs> ne, ale tak je to, je to milý, stává se to a je, je to fajn tak ty máš opravdu jako příjemný hlas. A já jsem na něho hrozně zvyklý z dětství. Já třeba, když jsem koukal, že jsem si dělal jako poznámky, koukal jsem na rozhovory, já mám vždycky pocit, že tě někdo dabuje. Když na tebe koukám, Jo, rozhovor. to říká spousta lidí, no. že to je jako, že ten hlas znám, ale ten křicht k němu nejde. Ano, no to je, to je pravda, no. je, to, je to pravda. A ty máš hodně ikonických rolí, já jsem si, nebo, nebo, jako daberských rolí, já jsem si projížděl těch stovky filmů. Kolik tak uděláš filmů za rok? Surupa? Já vůbec netuším. Já fakt nevím. Jako koukal jsem se na dubbing forum. No, tak Takže to, na, na, tak to ne, na, máš ne. asi větší přehled než já, no, ale jako no, asi hodně, ale já opravdu vůbec jako netuším, no, jako za, za celou tu kariéru, k, která teda shodou okolností letos je 30 letá, hmm. tak uh, já vůbec netuším, ale budou to tisíce prostě asi, no. A jak probíhá vlastně jako práce dabera? Je to, je to podobný jako normální běžná práce pondělí až pátek 8 hodin? Nebo, ne, nebo to určitě to ne. Ale je to, spíš bych řekl, že to je jako každá jiná práce na volné mm -hmm. noze. To znamená prostě pracuješ, když máš práci. Když tě někdo poptává, když někdo pro tebe má zakázku, tak pracuješ. A je jedno, jestli je to pátek, neděle, středa. A uh, když je té práce hodně, tak pracuješ prostě od 8 od rána do 10, do půl 11 do večera. A, a pak najednou máš třeba zase uprostřed týdne tři dny volno. Jako může se stát. A to si určitě. to teda dlouho nestalo, ale ale může to být. Takže je dost práce teďka. Práce je dost. Tak to je super. Já jsem si totiž trošku myslel, že lidi jako umějí víc anglicky, takže spíš koukají jako v angličtině, že možná. Hele, já si myslím, že určitě jo, že lidi určitě umějí víc anglicky, mm -hmm. což je dobře. Ale z, uh, myslím si, že i ty, kteří umějí velmi dobře anglicky, si pořád rádi pustí film prostě, uh, s českým dubbingem protože prostě, co si budeme nalhávat, ta televize už je dneska jako jedním z mnoha zařízení, který ti doma hrajou. Většina hmm. lidí, když si to vím, jak to funguje. Spousta lidí prostě přijde večer z práce domů, pustí si televizi a vytáhnou telefon. No, to, je pravda. to znamená, že tu televizi sledují tak jako jedním okem mm -hmm. a u toho si prostě brouzdají na Instagramu. No a to s titulkama nedáš ten film potom. Jo. To je pravda, to je pravda. Jako, ne, že bych na to byl hrdý, že zrovna jako proto to děláme, ten dubbing, aby se lidi nemuseli na to úplně dívat. Ale, ale tak to je, no. ale vnímáš to tak, vnímáš to tak, že, že si třeba při tom dabingu říkáš, ale tohle to možná poběží jenom jako pozadí ne, tak doma. Ne, to v žádném případě ne. ne. To, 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 takhle nejde. Uh -huh. No tak to, to, je dobře. Asi no, by to, to nebylo. Ne, no tak to je, hele, to je jak kdybys prostě, já nevím, tady točil podcast a říkal, uh -huh. a tak teď to může trochu šumně, teď nás stejně bude sledovat jenom 10 tisíc lidí. Uh -huh. To je pravda. No, a to, tak to te... nejde. Musíš to vždycky udělat nejlíp, jak to jde, abys mohl spát. Tak kdybys to dělal jinak, tak už to neděláš 30 let asi. Hmm. Možná. A já, když se bavíme o tom, co si. Já třeba si pouštím všechno v originále. Hmm. Jediné, co si pouštím, jsou samozřejmě takové ty zajetý věci, které mám z dětství, a nebo animáky jasně, souhlas, An... takhle to má asi spousta lidí. No. no. animáky, tam to je jedno, že? tam to nepoznáš, i když, já, no, já si nepouštím moc animáky teda pro sebe sám, ale dětem pouštím samozřejmě, hmm. a ty až tve mě, když na, třeba na Netflixu nebo někde není český dubbing, to jako pak ty děti... Chápu, chápu, protože si uh, zcela logicky říkáš, a říkám si to i já, kde jinde by měl být, než u filmů, který jsou pro děti. Přesně, no, přesně jasně, tak. Souhlasím. Jako, můžu říct příklad Noc muzeu, Mm -hmm. Myslím, že to bylo na Netflixu mm -hmm. a jednička, dvojka, jenom angličtina, a najednou trojka jako český dabaj. Jasně, no, jasně, tak je to, ale taky tím, jak ty streamovací služby u nás začínají fungovat. Mm -hmm. To znamená, že samozřejmě logicky nejdřív dělají tituly, které jsou nový, tak je nechají nadabovat, které jsou pro ně atraktivní, a až když všechny novinky mají hotové, tak potom začnou mm. doplňovat tu videotéku třeba těma staršíma kusama, anebo naopak si říkají, hele, máme na to vysílací monopol, máme práva ještě na rok, to už nemá smysl dabovat necháme to proběhnout. Jo, takhle, takhle. A díky těm streamovacím platformám, protože už je, jich je fakt hodně, mm. já osobně si myslím, že platím šest celkem. Já <laughs> jsem na tom podobně. No, no protože no. prostě si chci pustit to, co si chci pustit. Ano. A nechci pirátit. Uh, je díky tomu víc práce? Je, no. Jo? Mm. Je určitě jo. Zase naopak, jako takhle, díky streamovacím platformám nějaká práce přibyla a zase naopak možná ubyla práce pro, pro normální jako terestrický vysílatele, to znamená pro klasickou televizi, protože ta toho třeba točí méně. A máš vyloženě, jako víš, že máš víc práce s nějaký konkrétní streamovací platformy než z jiný? Jako je tam nějaká dohoda třeba se studiem, ne, ne, který ne, dělají Netflix ne, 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 nebo tak? Myslím si, že ne. My vlastně jako často... Uh, až když ten film nebo až když tu věc ten seriál točíme tak zjistíme pro koho to vlastně děláme. Jo, takhle. My jenom jako víme, že to je prostě jako nějaká streamovací platforma, ale která konkrétně. Hmm. Hmm. No a jak moc toho víte o tom filmu? když to dubujete. To záleží. Záleží na tom, co to je. Samozřejmě dneska už podepisujeme všichni poměrně přísný, mm -hmm. přísný, dohody o mlčenlivosti. To znamená, že i když o tom filmu vím třeba klidně úplně všechno, tak ti stejně nesmím nic říct. Většinou ale nevíme úplně všechno, protože to je i zbytečný, abychom věděli úplně všechno. No a samozřejmě u úplných novinek, mm -hmm. které jsou třeba jako hodně utajovaný, let kdy nevíme prostě vůbec nic. A stává se, že, že si daboval film, který už si viděl. No, jasně. Jo, Že mm, právě to děláte mm. na ty streamovací platformy? Cena. Ano, ano. Hele, stalo se mi to třeba, navíc teda, uh, se mi to stalo třeba u Top Gearu. Aha. Protože když jsme začínali točit Top Gear mm. uh, pro Primu, tak my jsme začínali v době, kdy v Británii už odběhlo, já nevím kolik, jako 15C třeba, mm. a, a já jsem je znal už, ty díly. Koukal jsem na Top Gear, jako je to tvoje oblíbené uh, no, pozice. Jo, jo, jo. Já musím říct, že mě to taky chytlo už v devíti. Mě to snad chytlo, že to opravdu jsem začal žrát jako hodně. A ty jsi daboval Richarda Hammonda, mm -hmm. jo. A daboval si ho i v drtivý porážce? Ano. Jo, to <laughs> je taky další porážka. <laughs> no. Takže to je nějaká tvoje jako ikonický herec, nebo ty Richard Hammond hrál nějakým Tak filmu? on není herec. On je, on je moderátor. On je moderátor no. uh, taky si taky kvůli tomu z něj pořád dělají legraci, že jo? V, v Top Gearu vždycky dělali Clarkson s Mayem, hmm. protože on, zatímco oni jsou novináři, motorističtí novináři a tak dále, tak on je prostě rozhlasový moderátor původně. Takže si vždycky v některých těch dílech dělají jako srandu, do Richard Montaj není, protože někde moderuje dětský den. Jo, takový Ale dělal jsem ho v drtivý porážce, dělal jsem ho v, mm -hmm. v Top Gearu, dělal jsem ho v několika různých dokumentárních sériích, protože jo. on třeba pro National Geographic a tak udělal spoustu mm. jako skvělých dokumentárních jako řad, tak tam jsem ho taky dělal. No. Je pravda, já jsem se teďka vzpomněl na jeden díl, kde Měli pomalovat nějak auta, on tam napsal v tom Top Gearu, že se bude vysílat drtivá porážka ve středu na týhle televizi nebo tak. Mm -hmm. A teďka mají Grand Tour na no, Amazonu. No. Mm. A to se dabuje nebo ne. nedabuje? nedabuje? Já vím, že já si to pouštím jako automaticky už jako v no, uměncký, no, no, Ne nedabuje. tak právě ani nevím. Ne. A máš ještě nějakého takového herce, který jako je pro tebe ikonický, jako Richard Hammond? My jsme říkali, že teda je to moderátor, že to není herec. Já vím, že dva a půl chlapa, tam je Ashton Kutcher. Mm. Ale nevím, Toho jestli to taky se... dělávám. I v jiných, i v mm, jiných projektech. Mm, neříkám, že to je úplně jako striktní, že vždycky, mm -hmm. ale ve většině. A Krise Roka dělávám. Uh, koho já ještě mám? Kevina Harta. Jo. Mm, ten v poslední době se hodně rozjel, ano. <laughs> takže je o zábavu postaráno a jako pár by se jich určitě našlo. Asi radši, když dostáváš ty, co už si daboval, že už je jakoby znáš ty herce, jak se budou chovat při tom obraze nebo, nebo ti to je. No, no, jako jo, to víš, že mě to vždycky uhum. potěší, že, že ho zase dělám, ale ne, asi, asi ani ne. Tak proto, jako, že, že, že bych věděl, že to bude jednodušší, že už ho mám nakoukaný, ale protože prostě jsem třeba rád, že u nás, jsem, u nás je s jeho tváří spojovaný můj hlas, že, že mě to jako potěší. Ale že bych jako si říkal, jo, dneska to půjde samo, toho já už znám, tak takhle úplně to nemám. Chápu, A, ale tak jako přidostete ten herec k srdci, ne? Když, když už jsi ho dělal třeba pětkrát, tak už jakoby ho máš trošku radši než, než jiný herce. Mm, mm, mm. Ne? ne? Máš to úplně takhle modělené. Mm, myslím si, že to je stejný, že spíš záleží na tom, v čem zrovna hraje. Okay. Prostě a, a dobře, může to být, jako že mám třeba, nevím, uh, Chrisa Roka nebo Kevina Harta, a že vím, že dělají prostě většinou komedie, takže mm -hmm. jako když na to jdu, tak jsem připravený na to, že to bude vě taková jako většinou komedie, trošku ukřičená, on no, <laughs> bude malinko expresivní no, malinko. No, a že budu trošku unavený, až půjdu domů. No a ty si říkal, že třeba od 8 do 10 nahráváte? To musí být šíleně? Někdy. Šileně, někdy, o, o, no. někdy. Od 8 od rána do 10 do večera může se stát. Tak to musí být šílené. Já si nedokážu představit, ale takhle tak. A tak mu ten jeden film. To máš třeba jako okay. tři ty práce za den, nebo čtyři. A je to tak rozdílný ta práce během toho dne, že, že se cítíš, jako kdyby si dělal něco jiného? Je. Nebo? Jo? Hmm. je. I, uh, i, I proto je ta práce skvělá, že vlastně hmm. jakoby, uh, je sice pořád stejná. Pořád jako přijdeš do studia, sedneš hmm. si, díváš se na televizi, čteš text, posloucháš zvuk, to je pořád stejný, a, a hraješ, to je pořád okay. stejný, ale aspoň je to po každý jiný film nebo seriál, nebo dokument, nebo, nebo audiokniha, prostě uh -huh. děláš pořád, jako fyzicky děláš stejnou ano. činnost, ale po každý aspoň na jiném projektu. A když se vrátím k té otázce, co jsem dával před chvíli, Kolik teda toho vybíte, když je na, nějaká novinka, hmm. vy ale vidíte obraz. Dokaz... No my vidíme obraz, slyšíme zvuk a, a čteme text. Takže musíš vědět docela dost o tom filmu. No tak to záleží, protože ty točíš zase jenom svoje scény. Takže okay. pokud, v, tom, pokud v, v, v novinkovém filmu já mám dvě velké scény, tak znám ty dvě velké scény. <laughs> no a když máš hlavní postavu, uh, vidíš ten film, chceš si ho pak ještě pustit? Jo, jo. jo. Zajímá tě klidně. to? Lidně. Mhm. Pokud mě to jako zaujme, pokud, pokud mě to baví, tak si to hm, klidně rád pustím. A když už si ten film pustíš, pustíš si ho s dubbingem nebo s originále? V originále. Já se jako většinou dívám na filmy hmm. v originále. A na sebe se nekoukáš nikdy? Mm, občas, občas. Ale to tak jako ne, protože bych u toho jako chtěl sedět a honit si ego. Je to spíš takový takzvaný trestný poslech. Jo? Mm. Vadi, v, nemáš to dáv. ne, ne, že mi to vadí, ne, už jsem si na to zvyk. Mm. Hele, tak jako už jako z těch nejrůznějších no, no. televizí a filmů vypadávám těch 30 let. Mm. Takže to i, už já jsem, i, já už jsem si na sebe zvyk. No, je pravda, že já třeba jsem nesnášel svůj hlas a pak jsem dělal tři, tři roky podcast a už jsem si jako taky na to zvykl. Přesně, ono je to prostě normální. Jakmile to začneš slyšet zvenku, Hmm. tak si na to časem zvykneš. Takže uh, na to už jsem zvyklý, ale ten trestný, je to trestný poslech, nebo trest, trestná projekce, je to spíš protože jako si to třeba jako říkám, jo, jsem zvědavý jak vyšla tahle scéna, jako, jo, tady jsem to úplně, mm, mm, Jakože si tak spíš jako sám pro sebe si to zanalizuju. Takže to je trošku taková práce potom už. Jakože si to ty analyzuješ, tak už si to no neužiješ Ale A nebo naopak, nebo si prostě sednu a najednou zjistím, že jsem skouknul film, a vlastně jsem <laughs> ani nic neanalyzoval, tak v tom případě jsme to asi udělali dobře. Jo, jo, takže takhle no, to když můžeš hodnotit. Jako proběhne a řeknu, jo, možná jako fajn, příjemný. Super, super. A jak moc se jako upraví ten, ten dubbing potom? Jako ty to nahráš, tak to slyšíš i sám sebe, ne? V těch hmm. Hmm. A pak, když to jde ven, je tam nějaký rozdíl mezi tím? No, tak je tam mix samozřejmě, je to jako je to smíchaný, že jo. No i s jinýma zvukama, s jinýma hercem. No se ale... všim, no jasně. Jsou, ale tam, jsi... jsou tam úrovně toho hlasu, hmm. eh, dodané prostředí, interiér, exteriér, eh, haly a tak dále a tak dále to ví, že to tomu trochu pomůže, ale, ale jako z žádný, jako že by se ten hlas měnil korekcema nějakýma, mm -hmm. tak to v případě, že to není animáč nebo sci-fi nebo, nebo něco, kde je to vyžadováno tou postavou nebo tou předlohou, tím originálem, mm -hmm. tak se nic takového neděje. No a když se to vlastně ten hlas upravuje, korekce a tak dále, já jsem přemýšlel, já jsem slyšel v nějakém rozhovoru, že ten dubbing posouvá jako všechno vlastně technologicky. Ale nenapadlo mě moc, v čem, jak moc se může posunout jako dubbing. Furt je to mluvený slovo, hmm. ale v, v čem se liší ta technologie? Tak ta, ta technologie se liší hlavně e, jako v přechodu mezi analogem a digitálem. Hmm. V okamžiku, kdy se točilo do analogu, tak si měl k dispozici při nahrávání filmu, dubbingu, třeba čtyři stopy analogový. takže si musel mít ty herce pohromadě, protože jinak by se ti to tam prostě nevešlo. To znamená, pokud v tom, v, pokud v tom filmu si měl obsazených 20 herců, tak si je musel dostat vždycky najednou v těch scénách do toho studia, protože si na to měl jenom co čtyři, dvě dokonce snad. Je, nebo jenom jednu, měl si prostě jako dvě stopy. A teď už to neděje. Ne, bys můžeš mít stop třeba tisíc, když no, si no, je tam to uděláš. to chápu. Ale to ty herci jako stáli vedle sebe a no, dabovali prostě no, buď dialog. Jsme, buď jsme stáli vedle sebe, nebo jsme seděli vedle sebe u stolků. A nebylo to hezčí? Bylo to jiný. Bylo to jiný, uh, bylo to zajímavější. Uh -huh. uh, bylo to... Myslím si, že třeba v mých... Jsem rád, že jsem to zažil, že třeba v mých začátcích to bylo hodně poučný. Protože dabing jako takovej tě nikdo nenaučí. Tak se naučíš techniku, naučíš mhm. se prostě, jak to funguje, jak se stříhá, jak, jako, jak máš chytat synchron, jak, jak to, to se naučíš, tuhle tu věc. Ale nějaký ten jako. To, to herectví, to prostě máš v sobě samozřejmě něco, od Pána Boha talent a tak dále, a hodně toho můžeš odkoukat, od zkušenějších kolegů, mhm. že najednou vidíš, jak oni to hrajou, jak, jak to dělají a tak, dále a tak dále. A to dneska vlastně už tu možnost nemáš, protože každý přijde do studia, jsme tam sám za tři hodiny odcházíš, máš natočeno. A co ti vyhovuje víc? Je, jako by pro mě třeba, já chápu, že to musí být těžší s těma ostatníma, protože se musíš jako čem? reagovat. Je to, je to víc jako, můžete mezi sebou interagovat, to znamená jako, že opravdu tam jakoby je ta ta, ta komunikace hmm. přímo s tím, s tím kolegou tak jako na jevišti, tak jako na place, prostě normálně, jako herectví. Jasně. Akorát u toho nemůžete máchat no. rukama, a, protože by to chrastilo a nedělá, neděláte moc mimiku, protože to nemá význam, že okay. to nikdo nevidí, ale, ale jako je tam přímo ta, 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 ta cítíš ho, toho kolegu. Mm -hmm. Ale zas na druhou stranu, jako má to, má to i svoje úskalí, nebo mělo to svoje úskalí. Když to jeden z vás zkazil, muselo se většinou vracet poměrně ohodně zpátky, kde by se to dalo nastřihnout, případně mm -hmm. začít celou scénu znova. Dneska, tím, že vlastně se točí každý sám, tak v okamžiku, kdy na chviličku zmlkneš, tak se tam dá střihnout. No jasný, jasný. Můžeš nás v podstatě kdekoliv. A, a, to jsou ty výhody. Navíc tím, že dneska točíme každý sám a točíš jenom tu svoji roli, je to jednodušší z hlediska soustředění. Mm -hmm. Přijdeš, zavřeš za sebou dveře, dvě hodiny se brutálně soustředíš, natočíš, odcházíš. A kdyby jsi měl vybrat? nevím, vlastně nejsem schopný říct. Každý, každý mělo svoje, ale kdybych si měl vybrat, tak asi ten způsob, že točíme každý sám, mi asi vyhovuje víc. Jo, jsi spokojený, jak to je? Uh, no, protože právě kvůli tomu soustředění a právě kvůli tomu, že takhle, pokud bys měl hlavní roli, nebo takzvaně neslezl z plátna, jsi tam od začátku do konce, uh -huh. tak je to jedno, stejně sedíš pořád ve studiu a točíš. Tak je to vlastně jakoby dost podobný. Jenom se ti tam střídají ty kolegové, se kterýma zrovna seš ve scéně, uh -huh. se kterýma zrovna hraješ. Ale mě vždycky hrozně ubíjeli ty prostoje. Uh -huh. Že jsi jako natočil prostě svoje dvě scény, pak si vylez ze studia a třeba hodinu si čekal, než zase na tebe přijde řada. Chápu, chápu. A ono tam muselo by i jako Nikdy nevraživost, když to třeba nikomu nešlo, možná... Ne, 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 to vůbec, ne, to, to nebylo. Uh, já jsem si tady vypsal pár rolí, který si ty duboval. Mm. Uh, já si tě pamatuju, jo, Richard Hammond, to jsme řešili, uh, Ashton Kutcher, dva půl chlapa, ale třeba jsem zjistil, že vlastně dubuje Šrabla z Tlapkové patroly, mm. <laughs> což je oblíbená, oblíbená mm. pohádka mých dětí. Hmm. Takže já tě slyším doma furt. No? <laughs> a když čtu pohádku, tak dělám tvůj hlas. Fakt? <laughs> no. Tak dobrý. Snažím se, jako vůbec mi to nejde, ale... Ale co mě vůbec nejvíc překvapilo je pohádka, na kterou jsem koukal jako já malej, a už jsem na něj i zapomněl, co je Andy. Jo, jo, je, to byl takový Andy. seriál, no jasně. Pamatuješ si to? Jo, jo. To bylo, to bolo ikonický. A co bylo vlastně nejdivnější věc, co si musel nedabovat? Jakože nejzvláštnější, jestli, nevím, nějaká ruka nebo Uh, možná vím, na co narážíš. Já jsem to několikrát zmiňoval v různých rozhovorech. Pořád to platí. Nejdivnější věc, kterou jsem kdy daboval, byl penis. Je to na to hrdej. Jasně. A já jsem ten film viděl teda. Jmenuje se to kluci, to taky chtějí. Ano, a pořád. Německý film. Mm -hmm. ono, ono snad bylo i holky to no, chtějí. Ano, a... bylo holky to chtějí taky. A na to navázalo, jako, že vlastně jako tyhle ty teenagerovské komedie neumějí točit jenom amíci, jako prci, prci, prcičky Pravda. tenkrát, ale že to vlastně umějí udělat i Němci a dokáže že to být docela zábavný A oni jich pak vyplivli asi deset takových podobných, ano, ano. aby se ukázalo, že uměli jenom ten jeden. No, Jen je ten to první, ta. ty blíž, Který To byl ten první, že já jsem v tom pak. Už no, podle mě holky smatek. to chtějí taky. Jo, je to myslím, že to bylo, jak jela na tom kole. Jo, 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 jo. Zajímají si, pamatojí zvláštní scény, ale je to pravda, no. No to já jsem na to koukal jako malej, no. jako když, když jsem šel do puberty, takže mě to zajímalo. Jo, jo, rozumím. A tam si daboval duboval Florianu v penis. Ano. No, to bylo práce snů pro mě. Práce snů. Ale protože tak to byl, to byl dubbing do kin. Mhm. To znamená, to je jakoby, z hlediska té práce je vlastně jakoby kino dubbing nejnáročnější, protože tam jsou ty, tlamičky opravdu přes celý plátno a tam fakt to musí být jako přesný a tak dále. A tak Jasně. se k tomu i přistupuje. Je na, je na to jiný rozpočet, je na to jinej, jiný, ča, jiný, časový rámec a tak dále a tak dále. Prostě kinodabink je hmm. specifická disciplína. No a tam všichni prostě se trápili hodiny a hodiny s, tím s těma svýma rolema, s tím hmm. synchronem. No já jsem dělal penis, ty musel akorát kalhoty, že jo? No, to je pravda. A myslíš si, ono se hodně mluví, že český dubbing je jako Jeden z, nej, jeden z těch nejlepších, že se mm. jako dokáže, i moje máma mi to říkala, když jsme byli malí, koukej, jak se trefují do týpusy, jako jak to tam prostě zapadne. Myslíš že to jinde nedělají? Dělají. Já si naopak myslím, že třeba Němci tohle to dělali vždycky líp než my. Jo? No jasně. Němci měli úplně dokonalý synchron. Mm -hmm. A jsou to Němci, takže jsou to také, takový studený. No. Jo, je pravda. Že ale, ale synchron měli vždycky super. Naopak je jako hrozně, hrozně... Zvláštní, že když se dneska díváš na ty staré filmy, které jsou geniální, mm -hmm. uh, s panem Filipovským, s panem Cupákem, na všechny tyhle ty staré bijáky, tak ten synchron zdaleka není dokonalý. U spousty věcí by to dneska vůbec neprošlo. No. Řekli, tam máte asynchrony. Ale by herecky a, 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 a ten zbytek je jako tak úžasný, že mm -hmm. nějaký synchron nikdo vůbec neřeší. Jestli tam bylo jako o klapnutí víc nebo míň. Prostě je to jako, tak tě to vtáhne a tak tě to pohltí, že někde nějaký klapnutí hmm. No, a když jsi zmínil ty staré filmy, já miluji dubbing Rockyho. Já, ono to je jako celkově takový jako špatný zvuk tam je i v originálu, i v tom dubbingu. Jasně, ale jasně. já to miluju. Já ti roz, rozumím. To je, naopak, mi přijde, že, ten, že to přidává tomu filmu, jak je to vlastně jako horší. Jasně. Já ti rozumím. E, tam samozřejmě u těchhle starších filmů, mm -hmm. obzvlášť u těch. Který se u nás objevili po revoluci, mm -hmm. tak ty jsi mladší že, než no to... já. Ale, ale my, co jsme zažili ty filmy před revolucí a vlastně i hned po revoluci, co se tady najednou začaly objevovat ty VHSky a najednou začaly být dubovaný, mm -hmm. najednou tady začaly být prostě fakt americký biáky, smrtonosné zbraně, smrtonosné no. pasti, poslední scout, všechny tyhle ty jako kultovky. Mm. Tak samozřejmě my jsme to všichni tenkrát v tom roce 90, 92 viděli s tím dubbingem který z dnešního pohledu třeba vůbec nebyl dobrý. Tam byla spousta chyb, prostě špatně přeložený, blbě upravený, špatný důrazy ve větách let, kdy a tak dále, obsazení někdy, hm, úplně se to nepovedlo třeba. Ale prostě byl to film, který si tenkrát v tom roce 1991 s tím dubbingem viděl. Takhle si ho nakoukal, takhle jsi ho viděl poprví, takhle se do něj zamiloval. A když ti dneska ten film někdo nadabuje znova, tak to bude špatně. To jo, to určitě. Protože prostě takhle to znáš a takhle to má být. To si myslím, že jsem si všiml už Šreka, že se udělal dubbing, že jsem znal hmm, nějaký mm, starší mm. a pak jsem si všiml, že si jako pamatuju hlášky. Yes, já jsem tu yes, hlášku yes. říct a najednou... Ona tam není. Tam není. No, tak to je, to je jasný, no. a Já jsem podezříval sebe, že si to špatně pamatuju. Hmm, hmm. Já vím, že hodně hodně se tohle to řeší, samozřejmě na všech možných fórech a vždycky se to řešilo u Posledního skauta, což je legendární film s Brucem Willisem. Hmm. Ano. A v té úplně prapůvodní verzi, kterou tenkrát Vornezi vydali, ho dělal Pavel Soukup a dělal mm. ho úžasně. Toho jeho parťáka dělal navrátil, byl to skvělý dubbing. Mezitím se ovšem objevil v televizi Moonlighting, Sluneční mm. svět, měsíční svět s Brucem Willisem, kde ho dělal Lexa Piško. Ano. A od té chvíle se vlastně pro Bruse Willise vžil Lexa Piško, že to je vlastně mm -hmm. jako jeho hlas. Takže potom přetočili i toho posledního skauta, udělali nový dubbing. A no, už to prostě nebylo ono. A to člověku jako nikdy nevyhovíš. Tam můžeš udělat A Tak všechno. to je jasný. Tak to je, každý je různý. To je jasný, prostě tisíc lidí, tisíc názorů, Presně. to je... Ale jako já s tím mám velký problém, když, když mi změnili dubbing. A to je podle mě i důvod, proč jsem jako přešel na originál. Už mm. docela brzo, třeba mm. ve 12 ve 13 už jsem jako nemohl koukat na dubbing. Protože já třeba koukal hodně filmy Dwayna Johnsona. Mm. A ten, ale opravdu jako se docela střídali ty jeho dubbingy. Mm. Nebo Adam Sandler taky. Takže prostě jsem, Jasně, chápu. jsem musel na ten originál. Ale naopak jsou třeba díla, jako třeba Hry o trůny, který jsem začal s dubbingem. Mm. A přešel jsem na originál ale tam to bylo tak podobné, že by mi to nevadilo ani koukat jako s dubbingem na to. Jo. Akorát tam cho, cho, říkali Jaime a Jamie, jo, jedný postavě. Mm -hmm. Ale tam je tam je jedna scéna, kde říkají hold the door a já vím, z něho no. vznikne jméno Hodor a já Hodor, jsem si no. to pak musel najít, jak se to řeklo v, v češtině. a mm, víš, že nevím, já, a, já jsem to viděl jenom v originále. Oni říkali drž dveře, drž dveře, drž dveře, drž dveře Hodor. Tak, to no, bylo. to dává smysl. <laughs> no, jako, prostě to jinak nešlo. No, ale já vím, co s tím, že jo. No. Co s tím? To Navíc tam je ještě jako. To je samozřejmě ještě jako věc, která je. Kroká zvláštní, ale bohužel to tak je, že ty začneš prostě točit uh, ten seriál mm -hmm. od prvního dílu. Ano. Točíš to po dílech, obzvlášť u těchto věcí. to Točíš fakt jako vždycky po jednom díle, mm -hmm. protože e, pokud, pokud jsou to takovéhle věci, jako byly třeba hry o trůny, tak u nás to jde v podstatě ve stejný den, jako je premiéra ve státech, maximálně o den později. To je pravda. Na tom si dneska všechny ty streamovací platformy zakládají, mm. aby ta premiéra byla celosvětová, e, což je super. Jo, jo, pro nás. Vždycky tam byl dubbing, právě. Pro diváky. Ano. Na práci je to úplně naprd. Protože ten, ty, že to dostaneš třeba čtyři dny před tím, než to vůbec jako ven. Mm -hmm. Takže je to je na to strašný spěch. Točí se to všechno po jednom kusu, takže je to neufinancovatelný, protože to prostě je drahý. E, navíc potřebuješ vždycky každý týden sehnat ty lidi, aby tady fyzicky byli, abys to s nima mohl natočit. Vlastně. Ale to, co chci říct, k čemu se chci dostat. Ty začneš točit ten seriál, tam je postava Hodor. Mm -hmm. A ty až ve třetí řadě zjistíš proč je to hodor. Ale co s tím? Ty už jsi ve třetí řadě, že to už nevrátíš. Pravda. Takže ty naopak jako musíš říkat, mm, tak co asi tak jako mohli mohli říkat jako aby z toho vzniklo hodor? A zároveň to mělo nějakou spojitost s No, Je to takový překladatelský Jo, já jsem, si, já jsem to jako nevyčítal těm tvůrcům, mě to bylo jasné, že to takhle bylo, že prostě ne, by ho pojmenovali třeba Drž dveř, nebo něco takového. Jasně, ale to by to museli vědět, P právě, než se začal no. ten dubbing točit. To by tenkrát muselo třeba ze států přijít upozornění, pozor, ta postava se takhle jmenuje, protože za 28 dílů zjistíme, no. proč se tak jmenuje. Jestli vůbec Otázka to je, je jestli to věděli ty američané. Právě, právě. No a když je, že zmíním nějaký dubbing u seriálu. Mně vlastně celkem jedno, jestli napřádzává, jak jsem poznal vaši matku, Teorie velkého třesku koukám v dubingu nebo v češtině. Oboje mi jako vyhovuje, že tam vybrali správný herce. Ale Simsonovi, to je snad známý pro všechny, jakože všichni máme radši ten český dubbing. No ale jasně, to stoprocentně, ale myslím si, že to je opět strašně způsobený tím, že v době, kdy se Simpsonovi začali dávat v televizi, tak ten originál nikdo neznal. Ano, to máš pravdu. To je samozřejmě, jako to je ta to je věc, která je eh, podle mě největší rozdíl mezi dneškem a situací před 30 lety, mm -hmm. před 50 lety v dubingu, je ten, že všichni znali jenom tu českou verzi. Ten originál nikdo neznal. Eh, Finéze v originále nikdo neslyšel. Všichni věděli, že to mluví jako pan Filipovský. To se možná neslyšel doteď. No, právě. De no, právě. Simpsonovi, jo, samozřejmě, ale byl jsem No šoper. jasně, ale už jsi dávno zvyklý na to, že to je prostě uh. Uh, pan Lábus, že to je Martin Deidar a vůbec ti nenapadne, že by to mohlo hrát nějak jinak. No a já jsem se chtěl vlastně ještě zeptat, jak jsme se bavili s tím trefováním do té pusy. Uh, udělal jsi nějaký dílo, u kterého si, fakt říkal, že jste se netrefili? Ne. Ne? Tak to dobře. No, no to nejde, jako to, to prostě nejde. A no, Máš Já no jako ne, nemůže... ne, že se nejde netrefit, to je hmm. poměrně snadno, ale nejde to tak odevzdat. Prostě nemůžeš, nemůžeš to odevzdat jako asynchronní. No, tak, jako, to nejde, může, jako jo, může se stát, že něco uteče, že ano. prostě těch těch replik je, je v tom textu prostě spousta mm -hmm. spousta postav, spousta replik, spousta zmatků a tak dále a tak dále v těch scénách třeba a může se ti stát, že potom najednou třeba si všimneš buď při míchačce, když to mistr Zvuku míchá s režisérem mm -hmm. nebo tak, takže si všimnou, hele, tady nám někdo klape, toho jsme si nevšimli. Okay. Tak buď se to tam dodělá, anebo se prostě hold řekne, mm, jenom, že to se to musí odevzdat, no, Samozřejmě oči. <laughs> a... A je... Ale to je, to je stejný jako. Uh, a samozřejmě jsou to jako oblíbený oblíbený videa na, na internetu, a tak chyby ve skriptu třeba, že jo? Že mm -hmm. normálně prostě ve, ve filmech no, jsou chybičky. Ano. Jako je takový jako zvláštní koření, no. stane se. A někdy, a a někdy, to, někdy tak... to přidává jako no, jasně, popularitu tomu. No, jasně, formu. ale tak stejně tak i v tom dabingu se prostě stane, že jasně. se vloudí nějaká takováhle technická chybička. A no, jak je těžký se trefí do té pusy? Jakože ten co to přeloží. Tak ten už to musí přiložit tak, aby to zapadalo do toho. Ne, ten, co to přeloží, to musí přeložit v první řadě tak, aby to dávalo smysl. Okay. Teda takhle já říkám, jak by to mělo všechno být. Ano. To, ten to prostě dokonalý. Tože to, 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 to tak jako v reálu často není, potom to prostě tak je. Stejně jako mm -hmm. všichni víme, jak by se mělo řídit auto a taky to neděláme jo, občas. Okay. Já tě viděl, jak si připrojučen. <laughs> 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 Takže. Uh... Ten, kdo to překládá, by to měl přeložit, aby to dávalo smysl, mm -hmm. aby, aby ty dialogy hrály, aby to fungovalo, aby tam byly fóry, aby, aby to prostě bylo tak, jak to má být. Pak ten text dostane do ruky úpravce, který mm -hmm. tohle to všechno vezme a má za úkol to napasovat na ten synchron. To znamená z toho překladu... Uh, Vyházet slova, které se mu tam nevejdou, ale aby ta věta pořád dávala ten původní smysl, Dobře, nebo naopak dopsat slova, který tam potřebuje, protože mě. z toho překladu jich je tam míň, aby to prostě sedělo na ten synchron. Označit, kde jsou v těch větách pauzy, kde ta mě. postava se nadechuje, kde, e, nevím, něco, prostě reakci udělá, protože v tom textu vlastně bys měl popsat, ne, neříkám, že každý jako dešík, ale pokud jsou nějaké jako věci výraznější, třeba odkašlání. Jako, že když v dialogu spolu takhle mluvíme a já najednou dělám, <coughs> tak ano. Uh, já bych to v tom textu měl mít napsaný. A děláš to taky, nebo to už nechá jako ne, originál? To taky ji okay. Většinou, jo. Uh -huh. uh, takže tohle to všechno je věc úpravce. Takže úpravce má na starost to, aby se to prostě trefovalo. Ano, kusy, je to specifická to... disciplína, která se jmenuje úprava dialogů. Uh -huh. uh -huh. A, a ne, nebo buď úprava dialogu, nebo jenom dialogy s tomu říká. Jako. To je ten důvod, proč když vidím dubbing a mám tam i ty titulky, tak je to zcela odlišný. No jasně. Jo. No jasně. Že ty, ty titulky no, jsou do, jako přesný překlad. No hlavně za prvý a za druhý u titulku nikdo neřeší, jak ten titulek je dlouhý. Tam jenom řešíš, aby se ti vešel do obrázku, mm, že? nebo podle nějaký normy, a, aby byl. Ale ne, ne, neřešíš prostě, jestli v tom titulku jsou mezi slovama pauzy, jestli se tam nadechuje někde, to v tom mm. dubbingu všechno řešit musíš. To je pravda. A je i fakt, ale že jsem zažil, že jsem četl titulek a slyšel jsem něco jiného v té angličtině, že to jako bylo, přišlo mi to zvláštně přeložený třeba. Může být, to je jasný, no. A ty vidíš i ten překlad, čo? Nebo jako vidíš, vidíš i ten originál, to slyšíš mm. a máš ten překlad. Mm. Stalo se ti někdy, že, že ti jako vyloženě vadil ten překlad, že jsi myslel, že to říká jako jinak? že Jo, poslásně, jo. A, ne, že by mi jako vadil, ale že, že jsem třeba jako najednou v tu chvíli, cítil, jakože třeba hm, ten for úplně takhle nefunguje. Jo, jakože to přeložili prostě, jakože si mysleli, že to bude vtipný, no, ale a to by to vtipně není. No, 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 mm -hmm. a, nebo, a nebo naopak třeba, nebo ten překladatel uh, může se stát a, a občas se i stane, že třeba je tam nějaký vtip, nebo, nebo nějaká, nějaký kontext třeba s nějakýma reáliema, který ten překladatel nezná, protože zrovna třeba tohle ho nezajímá, nebo, mm. nebo třeba, uh, nevím, nebyl v Japonsku. Dobře protože se nebavíme jenom o amerických no, filmech a můžu to být třeba, já jsem taky teda nebyl v Japonsku, ale kdyby, <laughs> <laughs> takže najednou si řekneš, mm, nebo i nebo i ve státech je tam něco a ty řekneš, mm, jenomže já jsem tady byl v tomto městečku, já to tam znám, uh, on, ten, on, oni v tom originále říkají to a to, protože, protože ti myslej ten krám, který tam stojí ano. a takhle se mu tam říká. Aha, aha. Takže a jsou tam i reference často, že jo? Tam no, jsou nějaký vtípky. No. A já si pamatuju, že jednou se mi to líbilo přeložený Dobře, on to teda nebyl moc dobrý film, to byl Děsnej biák, Takový ty parodie, co dělali. Scary leby, movie. No, scary no. movie no. Yes, a tam bylo, že vlezl do skříně jako v Narny a řekl, koho je to skříní, Leoše Mareše? A v tu chvíli mi to přišlo fakt vtipný, protože tam byly ty kožichy všude. Já chápu. Ale, ale vím, že u Simpsonsů tam byl Gordon Ramsay a přeložený na no, jasně, a to už mě teda moc. No, ono je to těžké. No. Je, jako je, je to složitý, protože zase na druhou stranu spousta těch, dejme tomu, amerických reálí, když je tam necháš tak, jak jsou, mm -hmm. tak vlastně pro českého diváka nemají význam, protože mu to nic neříká. Jako, vlastně. obzvlášť, obzvlášť, když je to politika, mm -hmm. jako máme co dělat se vyznat v naší politice, na to, abychom se vyznali v americký. A mě to vždycky donutí si to jako vyhledat. To je jasně, super, to jsi jako vzorný divák. No, protože ale já to mám rád. Tu, já, jako, ti rozumím, já a... to mám taky rád. Naopak, jako mě to jakoby, že říkám, počkej, proč to říkají, co, co tím chtějí říct, tak se podívám. No. Ale takhle asi ne, každý funguje. No. A je pravda, že zrovna spíš takhle nebudou fungovat lidi, co si pustí dabing. si myslím. Že jakoby já, když to vidím v tom originále, tak si to jdu vyhledat a že to nechápu vůbec. Ale kdybych si ho pouštěl v dubbingu a už to tam bylo, si tak si to asi, asi bych si to nešel vyhledat, protože hmm. bych si možná řekl, že už je to nějak upravený. A... Je to možný, nevím. Tak. Máš nějakou vyloženě oblíbenou postavu, kterou jsi daboval. Jako... U tu nejoblíbenější prostě, kterou jsi fakt užil. Ne, já mám, já mám rád... Všechny. No všechny úplně ne, <laughs> ale, ale většinou jo. Ok, tak je nějaká postava, kterou jsi neměl rád? Že jsi třeba litoval, že jsi to vzal, tu roli? To ne. To ne, to já nemývám. Jako, když už na něco kejvnu, tak tak většinou už potom nelituju. Občas u mm -hmm. toho vokusů stůl. Teda <laughs> jako, proč? <laughs> Ale ne, tak je, je to, hele, ne, nemyslím si, že jde o postavy, většinou jde o, o, o celý to dílo. Mm -hmm. Že se může stát, že prostě ten film se třeba úplně nepoved. A to, to, to tě A... nějak jako ovlivňuje? Nebo jako nějak to řešíš? No ne, ne neovlivňuje, neřešíš, jako jestli mm -hmm. je ten film byl i v originále, no tak to neřeším prostě, tak my mu asi úplně nepomůžeme, no, snažíme no. se, ale když je to prostě blbý, tak mm. je to blbý. Ale že, že... nebo u spousty, jasně, u spousty věcí se třeba jako samozřejmě v nadsázce, v legraci si říkám jako jako proč se na to dívám, já to chápu, já to dělám za peníze, ale proč si to někdo pustí <laughs> no, dobrovolně? <laughs> ale hele, my, my to neděláme proto, abychom jako Respektive, naším úkolem není tříbit vkus diváka. Mm -hmm, to určitě. A pokud, pokud to má sledovanost, pokud se na to někdo chce dívat, je naším úkolem mu to zprostředkovat, aby to mohl vidět v co nejlepší kvalitě, s co nejlepším dubbingem. No a... Náš názor v tu chvíli není podstatný. No, já si stále jako představit, že vy koukáte na scénu, do toho slyšíte to anglický nebo německý nebo prostě znění. No. A do toho ještě musíte mluvit. A čísto. Jak se to dá všechno skombinovat? Jako nebo trvalo ti dlouho, než jsi se naučil tenhle ten proces? Já nevím. No, asi jo. E, takhle. Určitě proto musíš mít nějaký předpoklady. Mm -hmm. Tvůj mozek musí být schopný tohleto nějakým způsobem pojmout. Takže je výhoda mít... Ty ho můžeš vytrénovat, aby, aby se to naučil, aby s tím neměl problém, aby, to, aby byl schopný to prostě nějak dělat, ale ten předpoklad nějaký tam být musí, asi. Takže, Takže prostě musíš umět. Je dobrý cvik je možná, že když na tebe někdo mluví, mluvit na někoho jiného. No, to úplně <laughs> nevím. A taky takhle, jako taky se to ztrácí s věkem. Jo. Jako, čím jsem starší, tím hůř mi tyhle ty věci jdou. Uh, jako jasně, to, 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 ta technika Dobu. toho dabingu to mi jde asi pořád podobně. Mhm. To, to, jako, to už jsem se prostě naučil za těch 30 let nějak. Ale ale změníš mi tam nějakou maličkost prostě a, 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 umí, a to víš, že mě to umí rozhodit. Hm. Jako najednou jsem třeba zjistil. Po, po letech, že nevidím na text už bez brejlí. Takže jsem se musel učit prostě najednou jako pracovat s brejlem, že? jo. No, je a i, to je pro, jako, i, i to je chvilku problém. Jo, a ještě mi napadlo, vy slyšíte teda to originální znění a i sami sebe v tu chvíli, co mluvíte? Jo. Takže slyšíš dvě věci najednou a do toho mluvíš. No, tak ty slyšíš ten originální zvuk, Ano. pak slyšíš sebe, pak slyšíš svoje kolegy v češtině. Jo, takhle. To všechno už... slyšíš najednou tam ten dialog. A to všechno slyšíš najednou do jednoho ucha. To druhý máš odkrytý, aby si slyšel svůj hlas, že jo? Tady si slyšíš i tady z toho sluchátka, ale potřebuješ ho slyšet i jako v reálu. Protože kdyby jsi přikryl obě ty uši, tak máš pocit, že se ve škopku. No jasně, jasně. A to je jako to mi připášila nenáročný tohle zpracovat. No je to, je to strašně o koncentraci, je to, o, je to hodně o soustředění, prostě o, hmm. o, schopnosti se soustředit a hlavně o schopnosti, o schopnosti se soustředit e, jako během jedné vteřiny. Jako hmm. Tak a jeden. A ono je fakt, že jako ono je to těžké už jenom o sobě něco říct. Ale když ještě máš vlastně vydat ze sebe tu emoci, tak to je další věc, která se k tomu přidává, hmm. takže... Hmm. A to zrovna ale je věc, kterou už se jako naučit úplně nemůžeš. Hmm. Můžeš se naučit tu techniku, můžeš se naučit, eh, jak jako se orientovat v tom textu, jak jako se na, naučit vnímat ten originál, jak eh, se naučit vnímat ty svoje kolegy v těch sluchátkách, ale jako vydat ze sebe tu emoci, tak to už je o tom herectví. Tam se můžeš jo. naučit prostě tu techniku, můžeš se naučit, jak se u toho neuzvat, jak, se, mm -hmm. jak to udejchat celý, ale prostě když v tobě ta emoce není, anebo ji neumíš prostě odprezentovat tomu divákovi, tak to se prostě nenaučíš. Teď jsem se chtěl něco zeptat. Tak to, to byla fakt dobrá otázka, tak neměl, že Jo, už vypad... jsem se na to vzpomněl. Já jsem zjistil před pár lety, že existuje zvuk, jako a, jako že někdo někam spadne a že se používá v každém filmu. Já vím, filmu. co myslíš, no. Ne, te, jak se... no. Ve Star Wars byl poprvý. Jo, jo, měst. přesně tak. Hmm, a v myslíš. každém filmu to jo, no. je. Já jsem to od té doby začal sledovat. No. no, on není v každém, ale je v hodně filmech. V hodně filmech. Chcete buď, buď ve Star Wars, nebo v Indiana Jonesovi. Ale Star mysl... Wars je starší než Indiana Jones. Ano, ale někde to takhle bylo, no. A dokonce se to nějak jako opravdu jmenuje. Taky jsem to, taky jsem to potom No má to nepo... název, já si já zpomínat, no. jak se jmenuje. Já to, já to vždycky mu říkám a a pak hledám film a hledám to na YouTube rychle, že tam je, na YouTube je vyložené jako já... stovky filmů. vím, že jsou tam nastříhlí za sebou, kde se to, je to výkřik, no. No Něký. a někdy je to i ve filmech, kam se to fakt jako nehodí, ale je to prostě popkulturní nějaký forek, no. fórek. A to jste nikdy nepředobovali. Ne. Tohle. Ne. Všichni vědí, že to je prostě tenhle ten Ale zůf. nevím, jestli to všichni vědí, ale... Tak doufám, že to nejsou autorský práva, když bychom to mohli hodit ve střižně jako divákům, aby věděli, o čem se bavíme. Určitě tam můžeš dát aspoň odkaz. No to je pravda, tak dáme aspoň odkaz. Ty dáváš úplně všechno. Filmy, seriály, reklamy, audioknihy, dokumenty. Co se ještě dabuje? No to je asi všechno. Hmm. Uh, co dabuješ nejvíc? Filmy? Seriály? Jo, jo? asi jo no. No tak protože, když se bavíme, když se bavíme o audioknihách, tak to není dubbing? Ne. Protože, no tak dubbing je, dubbing jo, je vlastně jakož... jakoby, uh, předělávání jiného jazyka hmm. do české verze. Pravda, pravda. Ale, teda, aspoň takhle já to chápu. Mm -hmm. Když točíš audioknihu, no tak tam vytváříš ty jakoby tu první originální verzi, tím, že to prostě čteš. Já jsem... Myslím, že neslyšel nikdy audioknihu s sebou. Já jsem je začal poslouchat letos teprve. No jo, tak to. Je. <laughs> Do té doby jsem četl, ale teď už nemám tolik času, takže jako audiokniha je náhodou fakt super věc. Když jo. člověk nemá čas, musím říct, že jo. Zrovna teďka poslouchám Matthew Perry, protože nedávno zesnu, tak jsem opravdu to, jako mě to zajímalo. A hrozně velká výhoda je, že očte Aleš Procházka, který ho daboval aspoň chvilku v přátelích. Hmm. Takže pro mě je to takový opravdu, že, jako znám ty přátele, v, i v tom dubbingu, hmm, tak je to hmm. pro mě jako, že to je Matthew Perry. No tak myslím si, že i z toho důvodu to no, to, je to určitě. aby tam byla ta spojitost. A právě přemýšlím, jestli, jestli Richard Hammond určitě na to, napsal knihu, ale nevím, jestli je to i audiokniha, že to je většinou, nevím, to nevím. nevíš. Tady jsi nedaboval někoho jako, nebo daboval, namlouval knihu, kterou napsal někdo, koho si daboval? To se ti nestalo. Ne. Ale koukal jsem, že Ilona Maska si nebo, namlouval knihu. No, to je pravda. To je pravda. Tak to mám takový, ano, to mám ve svém portfoliu, mám dva vizionáře. Četl jsem knihu, audioknihu, ale tu nenapsal Elon Musk, je o něm. Mm, to ale je. četl jsem audioknihu o Elonu Muskovi a daboval jsem Steve Jobse. Steve Jobse? Mm. To je velký úspěch. No, ale... A jsou to i tvý nejoblíbenější knihy, který jsi jako namlouval? Ne, co si četl, ale co si namlouval? Uh, no, zrovna ten Elon Musk, teda ne úplně. Mm -hmm. uh, jako bylo to zajímavý čtení? Ale ale já mám radši, mám radši beletry, mě prostě baví i detektivky, protože Aha. je to zaprvé e, hezká práce. Mm -hmm. e, u toho Ilona Maska tam je super, že se dozví spoustu věcí a dozví se je vlastně jakoby, e, já řeknu úplně na férovku, že já bych si prostě tu knížku sám o sobě nepřečet, už jenom protože byla takhle tlustá. Dobře. Když to když jako, to dělám v práci, mm -hmm no tak vlastně jsem v práci a zároveň se i něco přečtu, co bych si třeba normálně sám nepřečet a pak si řeknu, jo, to jo, bylo, to je, to je fajn, což je super. Výhoda práce. No, ale pořád, jako, pořád, když mi někdo volá na audioknížku a řekne, je to biografie, no, to, je <laughs> <A> <laughs> Nebo, to To mám zrovna nejraději, jako biografie. Ale oni jsou super, je to, je to, jako, je to geniální, je to krá... Dělal jsem, dělal jsem Steve na, uh, Steve na nějaký, jako, mm -hmm. uh, teorie strun a takovéhle věci. Jo, to, to je, jako, je to strašně poučný, hmm. ale jako po té čtyřhodinové frekvenci, ne Hawkins, Hawkinga, no, Hawking, to... uh, po té po uh, frekvenci odcházíš a hulí se ti z hlavy, protože prostě ten člověk je tak strašně chytrý, <laughs> že, to, že už jenom když to čteš, tak si zaprvé připadáš jak a, a protože tomu vůbec nerozumíš, ale musíš to nějak pochopit, abys to no. mohl interpretovat těm posluchačům. A jak, dokážeš namluvit knížku za den? Ne. Ne? Ne. Protože jsem slyšel, že film se dá nadabovat za, za den. No, no, film ano. No. Ale ta knížka je, ty, ty si to jenom jen jen... fyzicky vem. Ano, je to pravda. Film má dvě hodiny, knížka má 16 hodin, 20 hodin. To máš pravdu. Já teda jsem audio knihu neslyšel jako příběh, protože já mám rád jako filmový příběhy a ty knižní... No četl jsem samozřejmě Harry Potter a tohle to, to jako mám rád, ale rád si to čtu, protože mi to přijde takový, no možná jsem se k tomu ještě nedostal, ale e, dabuje se v audio nebo namlouvá se v audioknihách různý postavy různýma hlasama, jako ve filmu? Záleží na tom, jak, jak, jak třeba režisér nebo nebo mm -hmm. zadavatel tu audioknihu chce uchopit. Může být. Jako myslím si, že, že aspoň já to tak většinou dělám, že ty, ty postavy jako trochu odlišuju. Mm -hmm. Ne, že bych vyloženě měnil hlas, to je nesmysl, to to nejde, e, a ani by to neznělo dobře, to ne, ne, prostě to nebylo by to dobrý. Okay. Ale určitě dáváš jim nějakou charakteristiku, jenom, jenom, nebo i hlasitosti? Bude, le, le, třeba. Mm -hmm. třeba hlasitostí, nebo lehkým zabarvením, nebo tempem, e, tempem mluvy, ale ne tím, že bys jako tam začal pištět nebo No a vidíš, no, ale byla z toho karikatura. a rozhodně je to prostě jako dramatický díl. Nehodnocení. Hmm. No a čteš to z knížky, nebo máš stejný čte čte čtecí zařízení jako při dubbingu? Uh, no tak při dabingu taky nemáš vždycky čtecí zařízení. Můžu a můžu... odkud to čtete? Ze scénáře, ze textu. Jo, můžu že to jako držíte no takhle jasně. v papíru, já? Úplně <laughs> přesně tak. <laughs> takhle a takhle. Dneska budeš. už teda, teda většinou ne, dneska už uh -huh. uh, jsou hodně buď jako čtecí zařízení, a uh, ne nebo tablety. Dobře. Který vznikly. Paradoxně těm tabletům hodně pomohl COVID. Uhum, jak to? Pro, no, protože na rozdíl od papíru, tablet potom přetřeš dezinfekcí a může jít další. Jo, to je pravda. Je to papír prostě. No jo, a tak laminování. No, tak to je, je To, to je ten tablet. <laughs> takže tabletům trochu pomohly COVIDy, takže buď jsou tablety dneska, uh, a nebo, nebo je tam vyloženě čtecínu. Ale dřív se prostě točilo normálně z papíru. Hmm. A ty tablety máte přímo před očima? Ne, na, na stůlku. Na stole, na stůlku. takže koukáte mm. dolů. Mm. Dobře. A co tě baví nejvíc ze všeho? Spát. Jo, jsem <laughs> <laughs> se dal, dal špatnou otázku. Uh, z dubbingu. Jo, takhle. <laughs> <laughs> Nebo se může bavit o spánku, jestli chceš dneska. Ale z dubbingu, um, to je různý. Mě na tom právě baví to, že to je po každý jiný. Dobře. Že to není pořád mm. jako monotónně stejná činnost. Okay. Já jsem si chtěl ještě před chvilkou zeptat na otázku, mě vypadla, uh, jestli hraješ při tom dubbingu. Jestli myslíš. prostě, nevím, křičí tam na nikoho, jestli desk, jako s těma rukama děláš to samé, co ten herec. Třeba ne? Přitom. ne? ne. Jako, to je právě to, ty tam musíš dostat veškerou tu emoci a ten prožitek, aby to znělo stejně jako ten originál, mm -hmm. ale na rozdíl od toho herce v tom originálu, ty nemáš všechny ty výrazové prostředky. Ty nemáš tu mimiku, nemáš ty gesta, nemáš kostým, nemáš scénu, takže ty to musíš udělat jenom tím hlasem. Když budeš máchat rukama, bude to slyšet. Bude to slyšet, a to mm. je, jo. Mm. No a teď mě ještě napadlo, to mě často nad tím se Když má herec prostě třeba jídlo v puse hmm. a mluví, hmm. jak to vydabujete? Jako děláte to, že se to snažíte napodobit, nebo si dáte hmm. něco do puse? Ne, snaží se to napodobit. Takže to je se vším. I třeba hmm. zlíbání a dlíbání se asi nedabuje. Většinou co? ne. No, to no. To Ale snaží se to napodobit, protože kdyby si snad spal do pusy dohlík. No, no. No, tak co s ním pak budeš dělat? Tak ho sníš potom. No, tak na to není úplně čas, ale hlavně by, by se jako, víš co, on ho v jedné větě v puse má, v druhý už ne, no, takže já. jako ho odložíš, teda jako napiješ se, že jo, spolikáš drobečky, <laughs> otříš poprskaný stůl, je jednodušší se to naučit, promiň, tě je jednodušší se to naučit napodobit. Ok, T to nevím, jestli bych dokázal jako napodobit jako plnou pusu. Bych si tam aspoň strčil prsty, ne? Tak si je tam strčil. tak <laughs> naštěstí nedobudu. Uh, jak se může člověk dostat k dubbingu? Dneska existují různí uh, různý, různý dubbingové kurzy, kam se vlastně může jako přihlásit každý uh, a vyzkoušet si to. Je to, Spíš bych to řekl, že to je, jako, je to jako zážitková činnost, takový dabingový kurz. Není to o tom, že by si šel někam do dubbingového kurzu, hmm. absolvoval ho a přišel do studia a řekl, hele, teď u vás <laughs> budu točit. Já mám kurz. Tak, takhle, to, takhle to nefunguje. Ale, ale je, to do, je to dobrý začátek. Můžeš to zkusit prostě a mm -hmm. a třeba už v tom protože ty kurzy většinou vedou většinou vedou holky kolegyně, kterýi dubbing dělají, znají, režírujou. Mm -hmm. Takže ti třeba rovnou můžou říct jako hm, hezký jako zážitek, ale Zkuste spíš kreslit. Jo. Nebo... no tak a to je dobře. Jo. No jasně, a nebo ti řeknou, to, to vůbec není zlý, jako nechcete to, pojďte to zkusit někdy jako na ostro normálně, prostě jako. Ale to jako ty dubbingové kurzy by ti mohly sehnat i práci? Ne. Ne? Ne. Ale tak jak, jak to uděláš? Práci, ješ... práci ti nesežene nikdo. No. Práci prostě ti za, eh, studio tě osloví a tu práci ti dá, ale jako nikdo z nás nemá nějakého svého agenta, nebo něco takového. Ne který by jako telefonoval studia a říkal, pan Švárc má zrovna ve čtvrtek volno, neměli byste tam něco. Hmm. Tak takhle to nefunguje. Nikdo to takhle nemá? Hmm, nemyslím si. A tak nějaký třeba jako skupina? Nějaký jako no, zastupitel ne, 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 fakt ne. jste všichni jako za sebe. No. Zajímavý. Tak jako pro tebe 30 let, si říkal, tak to už je, že už se ti jako nabídky, jako už se lidi znají, tak ti chodí, že jo? To jo, ale hele, uh, myslím si, že stejně, uh, stejně jako v jakýkoliv činnosti, obzvlášť si myslím, že v té umělecké branži, nejnebezpečnější je pocit vlastní nenahraditelnosti. Hmm. Tam potom člověk lehce zpitomí a zblbne. Takže tenhle ten pocit já opravdu nemám, že bych jako měl pocit, jako já už jsem prostě nepostradatelný, mm -hmm. ale takhle. A zítra netočím. Chápu, chápu. To je net. A bereš všechno? Ne. A, co, jako, a je to kvůli časovému presu, nebo je to i je že to ně, nemáš... někdy, Jasně, někdy je to kvůli času a někdy je to kvůli tomu, že to prostě nechci dělat. A t... Co zaří, nebo co, kvůli čemu něco nechceš dělat? Jakože nemáš rád to autora, nebo nechceš spolupracovat s tímhle studiem? Ne, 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 to, to většinou ne, ale ne, je to vůbec, jako uh -huh. kvůli, kvůli studiu nebo nebo kvůli lidem, to ne. Naštěstí se většinou jako potkáváme uh -huh. v dubingu akorát lidi, který se chcem potkávat. Takže uh -huh. zaplet bůh, to tak. No ne, jakože jako většinou točím s lidmi, který jsou fajn, uh -huh. a tak, takže nemám problém se s nimi vidět v té práci. Neříkám, že s každým bych šel po práci na pivo. No tak to je jasný. Ale, a se spoustou z nich klidně, ale neříkám, že s každým, ale i ten, s kým bych na to pivo nešel, tak nemám vůbec žádný problém mm -hmm. s tím dvě hodiny točit. Takže proč by si něco odmítl? Protože mě třeba nebaví ta, nevím, nebaví mě ta, ta práce zrovna. No, mm -hmm. Já třeba nerad dělám, je to zvláštní, a já třeba nerad dělám animáče. Ne? Hm. Mm. Marty, Madagaskar. No, ale tam si, no jasně, ale to je něco jiného. To je ten kinodubbing, o tom, o tom, už jsme mluvili. Je to, že to je tak. úplně jako ještě trochu jiný level. Dobře. Uh, já myslím, uh, myslím, přesně takový ty seriály, kterých uh, jsou plný ty dětské televize, mm. protože to je... Ne proto, že bych tím pohrdal, nebo že bych si myslel, že to je něco méně cenného. Ne, naopak, to je tak strašně těžký to dělat. Aha. Protože to je prostě pro ty děti, takže on je to hrozně ukřičený, je to expresivní, je to hmm. náročný. A myslím si, že prostě mezi mýma kolegama je spousta lidí, kteří to budou dělat rádi a líp než já. Takže ty seriály jsou takže prostě ubíjení. Proto jim, proto jim rád tu práci přenechám, protože vím, že je to bude hmm. bavit, uh, budou mít hezký pocit z toho a udělají to dobře. Uh, dejme tomu, že já bych se chtěl živit dubbingem. Hmm. Půjdu na ten dubbingový kurz, jak si říkal, uh, tam mi řeknu, že to je dobrý, jak si dokážu se na práci, když není žádný agent, který by mě sehnal? Můžeš, můžeš udělat to, že můžeš třeba poslat e-mail do nějakého dubbingového studia mm -hmm. a, a říct jim, jako jsem ten a ten, jim tolik a tolik, mám takovou a takovou praxi, prostě tady přikládám nějaké ukázky svého hlasu nebo nějaký, prostě tady jsem něco vyrobil. Jasný. Měl bych zájem to zkusit, kdybyste měli čas a chuť, rád se přijdu ukázat. Hmm. Ale... Já neříkám, že ti odepíšou, Ale jako jiná možnost není. Ale hlasem to, jenom hlasem to asi nejde. Protože třeba mý ženě, ona má krásný hlas, všichni to říkají, když s ní telefonu nechtěla byste dabovat a tak, ale ona asi nestačí mít jenom ten dobrý hlas. No že? to rozhodně ne. Ten, jako mít ten hlas je, je, vlastně podle mě až jako druhá věc. To je vlastně hmm. až druhotný. Je to fajn, ale, ale, hlas se vyvíjí, hlas se dá vytrénovat, e, barvu hlasu a všechno hmm. ovlivňuje hodně ta technika, kterou se můžeš naučit. Potřebuješ mít ten talent. Chápu. A ty máš třeba jako ikonický hlas, je hrozně příjemný, na poslech všechno. Pečuješ o něj nějak? No neřekl bych, že o něj nějak jako vyloženě pečuju, mm -hmm. ale spíš se snažím ho jako vědomně nehuntovat. Dobře, takže třeba kouření to prostě nejde. <laughs> Hele, přestal jsem kouřit před dvěma lety, no. Jo? Hmm. A do té doby, a stalo se někdy, že třeba, já nevím, alkohol, kouření, tyhle ty věci, že to jako třeba zničilo a že No, si... nestalo právě. <laughs> tak to je dobře. no, je to super, ale, ale že, že, jako t, práce nebyl důvod, proč jsem přestal kouřit. Bylo to prostě proto, že už mi to přišlo. No, jasně. Jako prostě těch přišlo. důvodů je určitě víc. Takže, uh, takže jsem přestal, ale jako spíš myslím tím, jako, že uh, se snažím ne prostě když půjdu na koncert, tak vím, že nemůžu tři hodiny řvát mm -hmm. non stop, jako, protože druhý den nepromluvím. A stalo se ti, jestli přišel ohlas někdy? Jo, určitě. A musel jsi kvůli tomu třeba... Jednou, předuš... jednou, se mi stalo, jednou se mi stalo, že jsem takhle přijel do studia, a protože většinou, většinou když jako to není úplně akutní, Uh, tak, tak se to dá nějak udělat, nějak to natočíš, jako vzhledem k tomu, že to, jako, pokud vyloženě to není <síký> <síký> jo, no, tak Pokud tam nějaký hlas trochu je, tak jako si dáváš pauzy, přestávky, napiješ <síký> se, dáš si nějakou pastilku, něco. Většinou se to dá nějak zachránit. Ale jednou jedenkrát se mi stalo, že jsem někam přijel a přesně jsem řekl, jako, dobrý den, a můžeš tak tu Tak a tak ahoj. <síký> Zeptám se tě, sleduješ filmovou sedmičku? Myslíš jako tvůj podcast? No, ne, myslím celkově. My neděláme jenom tady rozhovory. Jasně. My už pět let děláme žebříčky o filmech. Viděl jsi někdy? Ne. Neviděl. <laughs> <laughs> tak já budu, já budu doufat, že se podíváš. Určitě. A dávám otázku všem na konci. Hmm. Tvojich sedm nejoblíbenějších filmů? Hele, je to zvláštní? Samozřejmě, že jsi už velice originální. ale tuto otázku jsem dostal před 11 lety. A bylo to skoro okolností taky 7 nejoblíbenějších filmů. Sedmičké magický číslo. Já jsem si to vyhledal. A, a spíš mě jako zajímalo, jestli se můj názor na to změnil za těch 11 mm -hmm. let. A je strašný, že mocné, že vlastně těch, 11 filmů, který jsem ozna teda těch 7 filmů, který jsem označil v roce 2012, hmm. pořád platí. Takže už 11 a, let platí to samé. Vlastně, jako by jo. Možná víc. Hmm, vlastně, jako by jo, ale není to z toho důvodu e, takhle. E, nehodnotím to ty filmy, těch, t, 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 tu oblíbenost těch filmů s odstupem času, ale hodnotím je tak, jak na mě tenkrát v té době, kdy jsem je viděl, jak na mě zapůsobili. A jestli od té doby jsem zaznamenal nějaký silnější divácký zážitek, nebo ne. A musím říct, že u většiny těch filmů ne. Hmm. A jsem schopný ti vysvětlit proč. Na to se těším. Tak... Dobře, rozdělil jsem si to do kategorii, ať se v tom nestrácíme. Mm -hmm. Takže pokud jde o animáče, tak mým nejoblíbenějším jsou příšerky SRO. E, má to jednoduchý důvod, je to asi první animovaný film, u kterého jsem v kině pochopil, že ten film zdaleka není jenom pro děti, ale i pro dospělí. Že je tam spousta fórů, který, kterým děti, děti vůbec nerozumějí, mm. a já jsem se zalamoval smíchy v tom kině. A ty jsi to viděl, kolik ti bylo, když, když to vyšlo? Netuším. No, to, tak to nevadí. No, jako by rozhodně jsem byl dospělý a, a rozhodně jsem to viděl v kině a byl jsem tam, myslím, asi jediný, který sebou neměl dítě. <laughs> <laughs> to to Ale myslou. jako, hele, bavil jsem se královsky. Já to mám rád, příšerky, sero, opravdu. Pokud jde o akční filmy, tak tam jako hodně zlomovej a zásadní pro mě byla nebezpečná rychlost, Sandra Bullock, Keanu Reeves, hmm. což byl film, který mě natchnul tím, že ten nemá hluchý místo. Ten film na nějaký 18. minutě filmu začne akce a ta skončí závěrečnýma titulkama. Tam nejsou žádný západy slunce, porady, nic takového. To prostě začne. Po nějaký hodině si řekneš, a ah, tak už je konec. Ne, to je jenom hmm. jako vteřinový polibek a jede se dál akce. Hmm. Takže to je jako hodně, to, to má tempo jako kráva ten Biák. Super. E, pokud jde o romantické komedie, tak tam je mým favoritem Láska nebeská. Už od první chvíle, co jsem jí viděl v kině, do té doby jsem měl Notting Hill, Jo, ten mám rád. A pak přišla láska nebeská a ta ho teda přebyla. Mm. A ačkoliv se mi snaží každý Vánoce znehodnotit tím, že ji dávají prostě desetkrát a furt a furt a furt, tak pořád prostě... A myslíš jm... si, že britské romantický komedie jsou na nejvyšší úrovni? No. Že jako já to srovnávám hodně s americkými a vždycky si říkám, že ty Britové to umějí prostě natočit ze všech nejlíp. Hele, říkáš myslím, Hill. myslím si, že všichni milovníci mě mezi který já se radím, byste s nesouhlasili. Myslím si, že i samotáři v Sietlu. Uh, láska přes internet, prostě hm, to no. jsou taky skvělý filmy. Jako jo, jako jo, ale myslím si, že ta Británie prostě k tomu romantickému i tím prostředím, víš? Jako jo, umějí zapadá, zapadá, to a dělají to dobře. A možná je to i kvůli tomu, že jsem Evropan a prostě mi to je blížší. Ale Británie není v Evropě. No ale tak víš, to jako je tam stejná. <laughs> to je, rád, to pod... je, ale není v evropské unii. Ano, ano, vždycky, když tam jsem, tak si prostě připadám jak v Evropě. Jo. No, no pro mě. Hele, pokud jde o historické filmy, tady se mi to trošku tluče, protože uh, Gladiátor byl hodně silný zážitek, ale stateční srdce přece jenom, hmm. jako to, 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 bylo vel, to bylo veliký. Chápu. To musím říct, že uh, bylo mi hodně úzko na konci, když jsem, uh, kdy, jak, respektive při, při té popravě Williama Volise. Uh, ale potom, jako, že ta husina tam byla, jako Freedom, to, to hmm. jako nik, nikdo nepřekoná. Uh, a Gladiátor potom byl hodně silný zážitek, ale asi spíš kvůli hudbě, kvůli scéně, kvůli, kvůli tomu, jak to bylo natočený, kvůli těm soubojům a tak. Ale statečný srdce mě prostě tenkrát opravdu vzalo. Pokud jde o český filmy, tak ačkoliv vzniklo hodně dobrých českých bijáků, tak nejsilnější se do mě pořád jako vepsal tenkrát Akumulátor 1, což je film na Svěráka, který vznikl těsně po revoluci. A to, to teda na mě zapůsobilo velmi. My jsme se o tom bavili mm. ještě před rozhovorem, já jsem ten film vůbec neznal, což asi je moje ostuda, ale když si mi o tom vyprávěl, jako jsem hodně zvědavý. No, hele, doporučuju, protože to je film, který má světové parametry, eee, což Jan Svědák umí, ať už školy a potom a tak dále ano, ano. a tak dále, ale je to nebo modrý svět, což teda mě taky hodně jako se mu zacvičilo, Tmavomodrý svět, ten se mi taky hodně líbil i protože mám rád prostě lítání a piloty je, je. a obdivuju ty frajery, kteří lítali prostě pro RAF. No a je, je mi hnusně z toho, co, co jsme jim tady potom provedli, když se z té Anglie vrátili, jako to, to mě bylo fakt fyzicky špatně, když, i, i jak je to natočený v tom novom světě. Ale, ale prostě Akumulátor byl první takový, který jako český film, na kterým jsem takhle byl v kině, odcházel jsem z toho kina nadšený, a který jsem viděl potom třeba ještě třikrát, čtyřikrát. To je super, super. to divákům Doporučuji velmi. Pokud jde o sci tak tam je to hodně, Dobře. samozřejmě. Ale kdybych měl jeden vypíchnout, tak je to pátý element. Mm -hmm, tak to Co je... prvé mám rád Bruce Willise, mm -hmm. za druhý beson natočil fantastický biják, který má skvělý efekty, skvělý soundtrack, skvělou kameru, skvělý herecký výkony, tip A přitom prostě je tam i ta myšlenka. A přitom tak jednoduchá. Že ta láska je prostě opravdu jako nejsilnější. Ano. Krásný. No a pokud jde, pokud jde o efekty a tak dále, tak to je taky sci-fi a to je Avatar, což byl pro mě jako hodně silný divácký zážitek. A musím říct, že Avatar v IMAXu tenkrát, bavíme se o prvním Avataru. Ano, ano, ano. Avatar v IMAXu byl po hodně dlouhé době film, ze kterého jsem odcházel. A když jsem z toho kina ven, tak jsem řekl, tak to jsem ještě neviděl. Tak to je pravda, On to bylo rok 2009 a no to si tenkrát, jako teď už je to celkem běžný, že jo, a tenkrát to jako... No ale ani, ani i, i, i od té doby, co jsem viděl, jako filmy vlastně, který zkoušeli být jako hmm. Avatar, nikomu se to nepovedlo. To tenkrát, to, možná, to, to jak to se mnou jako zamávalo, jako to prostě, jako tam najednou si říkáš, jo, takhle ono to 3 hmm. má vypadat. Ano, ano. Jo, aha. A viděl jsi dvojku? Ne. Ještě ne? Ne. Tak... Nebudu nic říkat. Neříkej. <laughs> Já ti moc krát děkuju za krásný rozhovor. A